Takže já zdar lidi, já jsem Extra, vítám vás u dalšího Let's Play. Opět jak vidíte na hru se lidi studuje a tentokrát vysvobození z onoho bugu minulé epizody. Dámy a pánové, víte, že se nám malše motorka zduplikovala a teleportovala nás úplně někam do háje. Někdo z vás mě dokonce strašil, že mi to rozbije celou hru. Takže jsem rád, že se tak nestalo, jsem to vyřešil, vlastně stačilo, já vám to dám mimochodem dolů do popisku, když jsem použil příkaz na zobrazení všech entit a potom jsem příkazem na zabití zničil tu motorku, na které jsem seděl. S tím, že ale to byla ta duplicitní, někde zhruba tady, takže jsem si sem mohl jaksi dojít a tady už moje motorka čekala naštěstí i s věcmi. Jako vážně, to jsem mega rád. Já si tady vezmu ještě něco, co jsem chtěl využít na prodej, myslím si, že to... No, jo, já jsem možná už všechno pobral, když o tom tak přemýšlím. Připravil jsem si nějaké věci, které prodáme, ale ještě předtím, než se vydáme k Joelovi vyzvednout si i odměnu za ten quest, což jsme minule nestihli. Mimochodem, jestli jste neviděli minulou epizodu, určitě mrkněte, doufám, že se vám ten bug nestane, ale když tak, ať víte, co jsem měl na mysli. Dáme si jeden skill point sem, abychom měli dvě volby navíc ještě ke questu, no ale ten poslední bodík si nedáme sem, ale dáme si ho do Better Barter, protože čím dřív si to začneme vylepšovat, tím lépe, jelikož se můžeme dostat až na úroveň, kdy už se nám objevuje lepší loot v Secret Stashy. A to se nám hodí, až potom Joel obnoví vlastně ten svůj range of products, tak tam budeme mít ještě o to více věcí. Tak jo. Bohužel, já mám teda plný inventář teďka, takže to jsem trošku nepromyslel a asi si něco tady odložím. Nesmím na to zapomenout teda ideálně. No, tohle to by nějak tak mohlo stačit. Tyhle ty si taky necháme. Tak. Dobře, léky si radši nechám u sebe, kdyby mě Joel náhodou kousnul do kotníku. Jo, tohle ten quest si rovnou přečtu, protože na to jsme se nemrkli předtím. Co pak nám to dává za úkol? Aha, jasně, někdo nás sledoval, vypadá to, že máme potenciál. Když zabijeme nějaké ženské zombíky, tady je někdo vysazený na ně, no tak dostaneme nějaký ty XPčka asi navíc, tak to je super. Ale tak proč ne, doufám, že to není časově omezené teda, počkejte. Ne, aha, ale musíme to, ne, já jsem si lekal, že tady říkají holkám chick, na ono ne. Dobrý. Jsem rád, že sice je to daleko, ale že to není nějak omezené, to je fajn. Dobře, tak jo, Joeli, co pak pro mě máš? Aha, popravdě nejvíce mi z toho hodí asi to slack ammo, ale ani jedno z toho není dobrý. Jaké mám rukavice? Rukavice, mám dvojkový rukavice a Joel mi nabízí trojkový. OK, tak to je asi, to je lepší, s tím, že my si na to samozřejmě můžeme dát potom ještě upgrade, což já rovnou udělám. Jako jo, proč... Proč ne? Já když o tom totiž tak přemýšlím, tak já jsem tady měl jedno vylepšení, které jsem nějak nemohl využít a to bylo, jo, to ironové plejtování tam dát nejde. No to nevadí, tak až něco najdeme na rukavice. Možná fitting, jestli víte, jak byl, myslím, v motorce, tak ten tam potom dáme. Ale teďka už teda k samotným prodejům. Dámy a pánové, nashromáždili jsme hrozně moc modifierů, které absolutně nepoužíváme. Takže, aha, on už to nechce, takže prostě prodáme, tak... A oni pomalu zmizí. Tohle, co třeba zužuje střelbu brokovnici, víte, že já jsem si ji minule ještě rozšířil tím, že jsem si upiloval hlaveň, takže ne, nepotřebuju. AKčko máme ještě jedno dvojkové, trošku opravenější, když tak si ho budeme opravovat, nepotřebujeme. SMGčko máme lepší, tyhle ty nástroje všechny už taky máme, takže nepotřebujeme. Toto prodáme taky všechno. Já přemýšlím, že prodáme i takhle jednu kupičku šípů, protože jako tohle to nám fakticky stačí, ale tohle ty už si u sebe mimochodem necháme. Toto si taky necháme, kaťata prodáme, kuš prodáme, jinak děkuji, že jste mi napsali do komentářů, jestli mám používat kuš nebo luk a většina z vás řekla teda, že kuš jako může dávat fakticky pecky, kdo by to byl řek, i když si ji vylepšíte a tak, ale že na stealth stejně máte radši luk a já taky, takže děkuji, že jste mě v tom podpořili. Tyjo, čtyřková flashlighta vypadá dobře, ale asi nepotřebuju, on už to ani nechce, no tak taky potřebuju, tak si ji prej nechám. Tyjo, na stone, to by se nám hodilo, kdybychom měli lepší krumpáč. OK, tak to možná nechám. Tohle ale prodáme, každopádně toto taky prodáme. Náboj si necháme, protože až budeme mít jednou turetu, tak se nám bude hodit. Tuk můžeme taky nechat. Peňauze mu prodáme taky všechny, pušku taky nepotřebujeme. A toto potom můžeme skrepnout. Už merat, no jde do sebe, to jsou vlastně dvě různé. OK, tak takhle bychom teda měli mít všechno. Mrkneme se, co nabízí Joe, ale stejně náhodou není něco zajímavého. Hunter? Aha, zvyšuje to damage věcem, které jsou živé, no dobře, tak to je dobré, protože to se nám potom hodí na lovení, když já tam moc nelovím, ale hej, to je dobrý upgrade docela, mám to na co dát? Na luk bych si to mohl dát, teoreticky. Jo, tak proč ne, stejně bych asi lovil lukem, jo, proč ne. Tak, něco dalšího, myslím, že nepotřebuju asi nic, asi ne, i když počkejte, já si to dám na luk určitě, jestli to jde, anebo možná se to dává na brnění, jsem chtěl říct, ale ne, počkejte, dejte mi to. To nejde s tou radioaktivitou dokupy? Že by to nešlo dokupy?
No jo, tak to je zajímavý docela. Tak jako ta radioaktivita je stejně lepší jako na zombíky určitě, takže tady nemusíme mít černý barvy, můžeme si tam dát tu radioaktivitu, jo, ale dobrý, dobrý, že to vím. V každém případě, jo, tohle ještě taky prodáme. Přemýšlím, otevřeme si, co máme na krumpáči za modifiery. Já totiž přemýšlím, že bych si tam místo ergonomic gripu. Jo, protože já nedělám, i když dělám melee sakratou zbraní. Jo, tohle to zvyšuje durabilitu, tak durabilitu nepotřebujeme, to si tam radši dáme Bunker Buster, který nám teda zvyšuje damage proti stonu. A teďka teda přemýšlím, že bych mohl ještě prodat toho Gravediggera, to barvivo očividně ne, a to je nějak tak všechno. Wow, máme 15 000, dámy a pánové, co si za to koupíme? No popravdě, já si myslím, že nějak tak asi nic, že možná nějaký materiály bychom si mohli koupit, ale já na to spíše asi peču a až se nám 22. dne, což bude po Blood Moon, tady resetuje zboží, tak budeme moc teda nakupovat jako diví. Ale jsem rád, že jsme se na to nějak tak jako koukli. A dobrý, dneska se bude, jak jste asi pochopili, připravovat na Blood Moon. Je to vážně potřeba, protože už nám zbývá jenom nějakých, já nevím, asi 30 hodin plácnu, než už to bude vážný, opravdu, takže ještě 30 hodin na to můžeme píct nějak tak, ale tak ideálně se o toho pustit co nejdříve. Jasně, scope, tohleto weighted head, to tady taky necháme, možná to vezmeme domů, protože tam už máme crafting table a chemistry station máme taky, takže to můžeme vzít téže. Můžu toto otrhat? Nemůžu. Můžu to zničit? To mě Joel akorát vyhodil, takže nic takového. Tak, bez tak už jsem to někdy zkoušel. Dobrý, ale tak aspoň jako jsem rád, že máme když tak nějaký bonus proti zvířatům, protože taky se stane, že po vás jde nějaký medvěd nebo něco, takže jo, můžeme ustřílet lukem, aspoň ušetříme náboje, to je docela fajn popravdě, to jde, řekl bych. A jsme doma, já si myslím, že si trošku porovnáme věci v inventáři a pustíme se teda do stavby těch našich obranných prostředků. Super věc, dámy a pánové, co jste mi poradili na streamu, nevím, jestli jste to viděli, myslím si, že to ukazoval i Vedry, mimochodem, seznamte se, tohle je naše citradela. Doufám, že ji nedobijou, teda nemrtví. To počkat, a neměli citadelu náhodou? Ne, to měli lidi ve Warcraftu, jo, tak v pohodě. Tohle jste možná už někde viděli, já jsem to v každém případě neznal. Když si dáte takhle nad sebe trapdory, nedávajte si jich moc, jo, ať se to nějak nezabaguje, tak můžete pomocí nich, já se tady jenom dropnu, snad si nic nezlomím. Tak, na kolo, hezky. Můžete pomocí toho vyletět nahoru. Já jsem si to dal i na tamhle ten roh budovy, protože dozadu občas chodím těžit. Je to docela cool ulehčení času. Jinak jsem si tady takhle přidal žebřík, po kterém můžu přeskočit tady na tu stříčku a zombíci to nedokážou. Ty by měli spadnout tady na ty spajky v pohodě, ale tak jako to se ještě ukáže, třeba toho ve výsledku využijou. Tak, to je docela cool, řekl bych. Tady možná přibyl ten plutek, jste třeba neviděli, a jinak nic. Rostou nám tady stromy. Je to fajn, fajnový. Vozím sebou hity tutový. Já možná ještě odložím, když o tom tak přemýšlím, tyhle ty věci. Tak, toto je taky modifier. Tohle to jsou náboje, takže to taky nepotřebujeme, a flashlighta. Vidíte, že máme docela dost nábojů, ale ne dost na to, aby jsme mohli střílet z toho AKčka, protože jako 32 fakt není tolik, a i kdyby v motorce byly další 200 takových nábojů, tak není to moc. Jako na to AKčko to nevidím, tenhle Blood Moon, stejně jako minulej, to jsme taky neměli těch nábojů moc, protože jsme o ně přišli, když se nám disponula ta motorka, jestli víte, je to trošku zabagované, ale jinak jako jo, jinak jako dobrý. Tak, vezmeme si cement určitě, vezmeme si forged iron, já to trošku promyslím, co kam dáme, a hned jsem tady u vás. Nějak tak jsem to promyslel a napadlo mě, že krom toho, že přidáme nějaké spajky teda na tuhle tu stranu, pravděpodobně jako třetí layer nad to, a budou držet vedle sebe, takže když to zombíci podkopou, tak pořád ještě, když se budou hrnout, můžou bourat hlavou do toho vrchního spajku. Uvidíme, nebo možná tamhle do těch slabších míst. Tady víme, že nám tudy vždycky procházeli, tak tady by to možná chtělo trošku vystužit. No a taky samozřejmě něco tamhle. Ale nejdůležitější není přidat tady nějaké spajky, ale nejdůležitější je přidat další cestu pro zombíky nahoru. Říkáte si, zní to šíleně? Ano, zní to tak, ale když ty zombíci by náhodou třeba zničili nějaký ten iron bar tady, anebo by se hodně naštvali, tak vlastně díky tomu, že jim tam uděláme další přístupovou cestu nahoru, další takovejhle mostík, po kterém oni budou chodit, protože si myslí, že to jde přejít, tak místo toho, aby mi začali ničit tu věž pod nohama, tak by mohli zkusit tu druhou cestu. Takhle by to reálně mělo fungovat, takže jim tady uděláme nějakou úplně jednoduchou cestu, která ale bude mít od tohle místa, kde stojím, 2 nebo 3 bloky mezeru, takže jí nebudou volit, ale když uvidím, že se na tuhle tu už vykašlávají, že už dole do toho bijou, že já nevím, jinak tamhle dole by to chtělo taky přidat spajky a ideálně tam nespadnou citrony,
že bych jako mohl padnout, stejně jako v Pánovi prstenu, co to občas stalo, že někdo padl, že Boromire, tak tady prostě přidám ty 2-3 bloky v podobě frameu, oni to začnou přebíhat, přeskakovat, já můžu utéct nahoru. A co už jsem vymyslel dál, je, že tady uděláme takovou malou komůrku z těch frameů, abych to vlastně mohl rovnou načetnout a dáme tam vault doory pro případ, že by se sem ty zombíci nahoru fakt dostali, protože to se může stát, spider zombíci nemůžou, jo, vidíte, že tady na to máme zařízení, tyhle ty nějaký pillery, ale jako může se stát, že sem přeci jenom někdo vyleze, takže co by bylo chytrý, je to tady takhle ohradit a potom přidat ty vault doory. Jak to uděláme tady? Takhle asi? Asi takhle. Já už jsem mimochodem dal craftit i, aby nám to ušetřilo trošičku čas dneska. Stihli jsme to ještě trošku víc. Ono by to stačilo popravdě úplně takhle třeba. A ty doory dát sem. A nebo takhle. Počkejte. Jo, to by možná bylo ještě lepší. Tak, aspoň nepřečahujeme tu budovu. Jo, takhle, takhle dobrý. Tak. Můžeme to udělat klidně dvojitý. Takhle. Tady uděláme podlahu samozřejmě, ať máme po čem chodit. Tak. A my bychom vlastně mohli tady nechat průzory ve stěně. Takový ty arrow, jako to je, jak ono to je. Jo, arrow splity. A já rovnou nechám vyrobit, kolik jich můžu maximálně. 9. Tak já dám 8 vyrobit, jo, ale musím k míchačce potom. Dobře, dobře, ale to potom uděláme. Protože kdybychom je náhodou přidali třeba sem, tak tady na ty zombíky můžeme střílet z boku, jo, to je pohoda, ale kdyby zničili ty první dveře, tak abychom je mohli ještě skropit tady. Myslím si, že je dost dobře promyšlený a že by to mohlo fungovat v případě nouze, teda kdyby se zombíci rozhodli tudy jít. Oni nechodí nikudy jinudy, jsem chtěl říct, spodem vlastně nešli za poslední Blood Moon vůbec od té doby, co to tam mám jako tak vypchané všemožným druhem kamenů, ale jako může se to samozřejmě stát. V každém případě předpokládám, že spíš by šli takhle nahoru. Nějak. Nevím jak, ale lepší to mít pojištěné než naopak. Tak, máme tady už dvakrát Voldory, to je důležité. Další věc, co jsem ještě vycraftil, já jsem si to teda připravil původně, že to udělám s vámi, ale už se mi to vycraftilo, tak je tady to vidíte, ne wooden sawhorse, to je super, ale na to právě potřebujete pilu, abyste to vyrobili, takže jo, může vám to pomoct, ale museli byste nejdřív tuhletu saw najít, no ale v každém případě nebylo to nějak drahé, takže jen tak, abyste věděli, máme ji tady, můžeme díky tomu dělat různé druhy, jak jsem tady měl už nakliknuto třeba schodu navíc a schodu se zábradlím a tak, zkrátka jako mohlo by nám to pomoct, jo, rozhodně by mohlo. A když už jsme u toho, tak proč my vlastně tady nemůžeme teďka udělat pár takových schodů, protože my budeme dělat stejně tu další rampu pro ty zombíky, že jo? Kolik, 9? Já udělám 8, když tak přidáme, jo, nějak. Tohle to by mohlo zatím stačit v pohodě. Hele, víte co? Malá změna, dáme tam ty, co mají jenom, i když. Jo, dáme tam ty, co mají jenom jeden den zábradlák, protože my do těch zombíků chceme z boku střílet, že jo, ideálně. Takže myslím si, že by to nebyl dobrý nápad úplně jim tam dávat dvojitý zábradlí, pak bychom je nemuseli trefit, takže jo, ještě mě to napadlo. Tady už máme nějaký Ford Steel, já si tady dám craftit ty spajky. Tak, chtěl by to mimochodem udělat tu míchačku, když už jsme u toho. Mixing machine, cement mixer, jasně, a to zase potřebujeme engine, ale jinak bychom na to teoreticky měli. Ale my teďka myslím nemáme engine v zásobě, že? To nevadí, to bychom museli něco rozkraftit a to teďka řešit nebudeme. Někdo mi psal zajímavý tip, my jsme o tom teda dřív mluvili, ale mě to vždycky dostane, jakože by vlastně šel dát dokola nějaký věci, to byste pak dali do minibajky, tam byste přidali nějaký věci, pak byste to dali do té velké motorky, jako napsal v návaznosti na to, že máme tu novou motorku. Jako bylo by to fakt cool, ale bohužel nemůžete vzít dopravní prostředek do ruky, pokud v něm jsou nějaké věci, ale věřím, že je nějaký mod, co to umožňuje. Můžu to otočit nějak, aby to bylo jako ven? Jo, můžu. To chci určitě, aby to bylo ven, protože to bych do těch zombíků nemohl střílet, že jo, kdyby se mi tam schovali. A tady bych to chtěl úplně stejně tak. Jo, takhle úplně super. Je možný, že začnou radši ničit ty bloky. Vlastně je to dost pravděpodobný, ale když to taky uděláme z cementu a tady si necháme akorát ty škvíry na střílení, tak by to mohlo být fajn. No a samozřejmě pak doplníme ještě třetí blok nahoru, nebo já to udělám rovnou, když už jsme u toho. A tam přidáme právě takový ty wooden pillery, které jsme použili tamhle, aby náhodou spider zombíci nemohli vylíst sem nahoru. Ježišmarja, máme tak dobrou pevnost. Jako jedna věc je postavit si obrovskou základnu, jak mi to občas někdo radí, a nenechat ty zombíky v podstatě
jak to říct, zničit tu stěnu. Prostě skropíte dřív, máte turety a tak. Ale druhá věc je nastudovat si, jak funguje jejich umělá inteligence, respektive umělá demence. A občurat je tak, že oni si přelámou nohy tím, že se snaží tohleto projít a tady nebudou mít absolutně šanci cokoliv udělat, pokud to teda uděláme všechno dobře. Takže jo, to miluju. Nepovede se jim náhodou vylíst tudy? Tyjo, to budeme muset možná potom skopat tohleto. Tak, teďka vezmu ještě pryč tohle. Jo. Nadělá nám to tady trošku bordel, ale to se dá jako skopat, hlavně ať nás to nezabije zbytečně. To bych fakt nechtěl, mně úplně stačí, že jsem přišel o nějaký věci už díky těm bugům s motorkou, ale jsem řekl s ponorkou. Yellow Submarine. Dobře, to by šlo nějak tak. A vezmeme si určitě materiál na ty... na ty splity arrowový, ale já si myslím, že to máme. Byl to arrow split, nebo abych to neříkal blbě celou dobu. Jo, slit, dobře, pardon, slit, ale taky dobrý. Máme už cement všechny u sebe, nic dalšího nepotřebujeme. Miny ty potom položíme až podle našeho uvážení a nic jiného nějak tak teďka. Jo, v pohodě, vezmeme si tady určitě další forged iron, respektive ho asi jenom necháme teda dělat, tak a z toho potom budou další spajky. Tak tyhle ty ale, když už jsme teda u toho, přidáme sem dolů, protože kdyby náhodou zombíci chtěli využít ten žebřík, který pro mě je ale taktický, takže si ho tam chci nechat, tak by bylo dobrý tady mít takhle hromadu spajků, na který by mohli teoreticky spadnout. Tady jsou dřevěný, to se mi moc nezdá. Budeme jich mít tolik, že jako můžeme takhle plítvat, to bych se zase nějak nebál. Tak, ale tady nemají šanci nikam jinam spadnout tohle. Ne, oni se neumějí zastavit na žebříku, to je jedna věc, a skočit, jako to jde v Minecraftu v nějakých parkour mapách. A stejně tak by neměli umět vylíst na tuhle polovinu toho žebříku a vůbec to přeskočit. Měli by se tamhle nahoře správně zaseknout, já bych je měl být schopen tamhle odtud se střelit, ale tady v té hře jako nikdy nevíte. Tak, já jenom ještě lehce, než se vydáme k té mixing machine, načrtnu, jak bych si to tady představoval. Zombíci vylézají ven tudy. Dolů musíme přidat ještě teda ty spajky, takže teoreticky by mělo být fajn přidat ty schody sem. Asi. Jako mě to dává celkem smysl. Takhle. Já teda se tady připravím na to rampu. Takhle. Jak mě tady chybí ta hlína, že je vidět, že jsem ji tady těžil. To je super. Tak. Taky máte takovou radost, když těžíte hlínu, ne? Tak na Bruntálsku bahno. A to je zase z comebacku, to jsem zase pletu úplně jinou sérii, ale taky superovou. No, když to zase fandím tomuhle, tohle se nedá s comebackem srovnávat, ten je tisíckrát lepší. Ale v každém případě sám líbí moje videa ze 7 Days to Die, moje tipy a tak, tak určitě dejte palec nahoru, protože tahle ta série je jedna z nejméně sledovaných, ale já strašně miluji 7 Days to Die, takže mě to nevadí, jako tohle to není práce. Ale tak budu rád, když dáte třeba palec nahoru, nebo když se přijáte na Patreon, nebo tak něco. Tak přemýšlím, uděláme si asi ještě nějaký framey, kolik, tak 10? Dáme tak 12, to by tak mohlo nějak stačit. Tak, tady se skočíme dolů, opatrně, hlavně opatrně. Tak, uděláme ještě dva další bloky do výšky. Tak, ještě tak, já nevím, 5. Dobrý. Teďka takhle. Takhle, a jsme ve správné výšce, jo, to je úplně super. Dejme tomu, tady zombíci prostě odstřeli jeden ten iron bar a tím pádem uvidějí, že tady je mezera. Jo, uvědomili si to, půjdou spodem, budou to chtít tady podkopat, tamhle to musíme mimochodem opravit, protože očividně se o to pokoušeli, ale taková revizní epizoda bude ještě ta příští, těsně před Blood Moonem. No, a tím pádem by chtěli asi jít jinudy trošičku, že jo, kdo by taky nechtěl, každý chce mít nějakou tu cestu, takže my jim tady jednu takovou cestičku uděláme, ale nesmíme to přestřelit, protože kdyby náhodou, nespadnou prosím, ty zombíci tady měli moc malou mezeru, tak oni to prostě přeskočí a je to. Takhle dobrý. No jo, a co teď? Jo, tamhle je vlastně ten railing, nebo ten pillar, říkám dobře, to je pillar. Není to pillar, je to wooden. Wooden. Nebo jenom wood? Abych to našel, i to neříkám celou dobu blbě. Wood pole to je, ne pillar, on to je pillar, dá se tak použít, on se dá dát i doprostřed, ale správný název je pole. Jo, a tohle drží, super, takže to můžeme dát. Takhle. Ale dolů musíme určitě doplnit, aspoň po tenhle ten blok, další bloky té platformy. Takže, chtělo by to teda další blok. Hezký, kolik můžeme? 20? Já si myslím popravdě, že uděláme těch 20, že to bude tak nějak jako akorátní. Tak si běhneme dolů, tyjo, to je rychlost. Myslím si, že to vypadá docela lákavě pro ty zombíky, jako já bejt zombík, tak asi jdu do toho, jo. Asi jdu do toho. A, 3 bloky. Takhle. A začneme od zhora. Ať je to hezky podepřený takovou klenbou. Tak, ono to jako nespadne.
To v žádném případě, ale já si myslím, že bychom to ani nemuseli upevňovat, protože o tohle to by se ty zombíci teoreticky ani neměli chtít zastavit, ale nikdy nevíte popravdě, no. Jo, a že bychom to třeba dali takhle. Jo, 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 no to by klidně taky šlo. A tamhle ten vlastně teda musíme sebrat potom, teďka ne, počkej, i když. Můžu ho sebrat? Ne, musel bych až nahoru. Ten musíme potom sebrat, protože jinak ty zombíci by chodili bokem a celý to, co jsme tady teďka vybudovali, tak by jako postrádalo smysl. Jo, ale tohleto je myslím dobrý. No docela se potom chodí i rychle, tyjo, to je velký ulehčení, to schodiště. Kdo by to byl řek, a tak ty heče jsou ještě lepší přeskočit. Jo, a tady by to nejlépe chtělo čestku. Kolik na to potřebujeme? Docela dost vůdu, co? Kolik získáme? Málo získáme, tak to nemá vůbec cenu dělat teďka. Přidáme tady potom čestku, ve které pořád budou nějaký framey, protože kdybych se náhodou nevzal, tak by to byl hrozný průšvih, ať to již tak můžeme tady dostavit. Tohle by ještě, i když počkat. Tady je blok mezera, ale tenhle blok už se počítá, takže ještě jeden musíme odebrat, jinak by to ty zombici zkoušeli přeskočit. A vykašlali by se nám na tuhle platformu. Ty, my jsme tak dobrý. Hlavně prosím vás, nikdo nepochybujte, jestli to funguje, protože stačí mrknout na minulý Blood Moon a verze 7 Days to Die se od té doby nezměnila. A jestli se změnila, tak akorát fixli pár věcí, ale ta umělá inteligence měla být stejná. A nebo všichni umřeme, to je druhá možnost samozřejmě. Tak, to by bylo. Já jdu k té mixing machine. No, mohli bychom to tady někde dropnout, počkat, já jsem si tady nechal, jasně, nějaký ty hey Bailey. Hey baby, tak. A myslím si, že ta mixing machine je dokonce kousek odtud jenom, takže tam jsme na hned, Chtěl by to taky popravdě polutovat ještě nějaký ammunition shop, nějakýho shotgun mesiáše, protože náboje nám dochází, aspoň teda do pušky, a my tu pušku využíváme docela dost. Pravda, máme tam teďka něco do magnumu, ale není to úplně ideální. Tak, takže, arrow slit, a jo, můžeme udělat ty dřevěny, vidíte to, tak to jsem třeba ani nevěděl, ale díky tomu, že máme tu pilu, tak můžeme. Uděláme jich 8, to by mělo nějak tak stačit, řekl bych, asi bude to za 40 sekund. Já si myslím, že tady už to máme ale všechno vylutované, že bych tady teďka něco třeba nabral, co? Asi jo, a tohle můžeme rozmontovat, z toho budou aspoň nějaký součástky navíc. No proč ne, sice mechanical zrovna nepotřebuju, ale když se to kraftí venku, tak využijte čas. To je strašně důležité v této hře, umět využít čas. Já třeba večery občas přeskakuju, normálně, že dám set time a nastavím si další den ráno, hlavně na streamu to já dělám, aby jsme něco viděli, čím si sám jakoby ubírám čas v této hře, dělám si to složitější a potom nestíhám nějaký věci. A tak to potom je i na prioritách, že jo, co si chci vycraftit. Ale vy to nedělejte určitě, v noci craftěte věci, je to důležitý, ulehčí vám to celou hru a zbytečně byste si to dělali těžší. Tohle už jsme, počkat, to se respawnulo, nebo jsem to tady nechal? To je blbost, to jsem tady nemohl nechat, když už jsem tady byl. Nebylo tam untouched? Tady bylo možná untouched, jsem blázen už z toho. Hele, vodu potřebujeme. Tak jo. Proč ne? Nechoďte na výpravu bez pitíčka, takhle to pak dopadá. Co by vám na to řekl gamer, nemít pitíčko? Tak, nemít prachy nevadí, ale nemít pitíčko. Jo, to vadí. Něco tady? Vezmeme, potom skrepneme. Já se furt bojím, že to je mina. Naštěstí není. Naštěstí to není mína. Tak, dobrý, ještě něco tady. Tak, růžový barvivo, no to je skvělý, to si zase budu moct dát na nějakou zbraň, budu vypadat jako blbeček, Jako takhle, ono, normálně růžová barva je v pohodě na nošení, když ji někdo rád nosí, jak pohodě, já zase nosím hodně žlutou, asi chápete proč, ale jako myslím si, že zrovna na zbraní, jako mít růžovou zbraň, podle mýho vkusu ne úplně, nehodí se to asi, na Blood Moon je to jedno, to naopak ty zombíky to potom postaví ještě do potopnější role, ale myslím si, že to není pro nás úplně tato barva, teda to rozhodně ne. Tak, zaparkujem, zhasnem samozřejmě. Tak, jinak citradela mám náhodou napsaný i z tamhle té strany, jestli jste si ještě nevšimli, takže máme to cool, cool udělaný úplně, nebo aspoň teda podle mě. Ty písmena mimochodem, wow, jo, tak viděli jste, jak se to buglo, ono to není jako úplně dokonalý, ale hodně to všechno ušetří. Ty písmena se mimochodem dělají fakticky jednoduše, jenom z trošku ironu, takže doporučuji. Když už jsem byl dole, tak to jsem si mohl z té motorky vzít iron. Hop dolů. Skok důvěry, kdyby mi to tady někdo sebral, ještě že nehrajeme multiplayer, tyjo. I když, vy jste mi hodně teda psali, že bych měl napsat ve Dreamu, a on mě na streamu dokonce vzkázal, že mu fakt mám napsat, že se třeba domluvíme na něčem.
A tak jsem mu teda napsal a jsem zvědavý, jako co z toho, jestli odepíše nebo tak, má to ode mě na Instagramu tu zprávu, mají ode mě i na osobním Facebooku, kde mě teda nemá, ale jako má to tam, takže až si všimne, tak třeba se na něčem domluvíme, bylo by cool udělat nějaký noční hraní, ale víte co, to je jako kdybyste vy si řekli, dneska napíšu citronový e-mail, že spolu natočíme video, já k němu mám fakt jako odstup a respekt, já to byl pan youtuber, když já jsem ještě ani netočil, já jsem ho sledoval strašně dlouho, hlavně ještě Jokbox si od něj pamatuju, Majnuj a potom si pamatuju, že točil tu parkour hru s lávou, to mě bavilo. A teďka jsem od ní koukal právě na 7 Days to Die občas. Většinou teda, když jsem zrovna netočil, abych se náhodou neinspiroval. Ale to, ale tak jako, jo, má zase jiný styl hry, mohla by to být sranda. Toto skrepneme. To teplý oblečení si necháme radši u sebe. Tohle to můžeme teoreticky vzít a můžeme to přidat. Místo těch žebříků by to bylo možná cool, tyjo. No, to by bylo cool. Počkat, toto dáme rozstavit, když už jsme u toho. A toto skrepneme. A toto dáme rozstavit sem. Ty vogo, my máme tolik ironu, no tak to je úplně skvělé. Forged iron. Dalších 26. To je mega, to je úplně mega. Tak, spajky. Kolik jich můžeme udělat? 25 už jenom teďka. No a to si vemte, že to spodní patro týhletý budovy, kdyby náhodou tam zombíci rozhodli jít, tak ono je vlastně taky protkané těmi spajky, a to nejenom ironovými, i pár dřevěnými myslím, ale hlavně ironové tam jsou, jako my to máme fakt dost dobře zařízené, teda to jako, to teda jako jo, ale chtělo by to tohle z toho opevnit. Takže, jak to dáme? Takhle? Asi jo, tyjo. Jako mohli bychom tam dát iron bary, skrz ty je vidět, ale tohle to má větší durabilitu, jestli se nepletu, takže chytřejší je určitě tohle. A designově čistě, tam přidám ještě tenhle ten spodní blok. Třeba budou ničit podlahu, tak se to pak bude hodit, ale spíš to je jako designově, no. Když už jsem jich udělal 8, tak proč ne, proč ne, takhle je to dobrý. A tam potom přidáme ještě ty pouly teda, ale nejdříve Logan pouly a sebevrazy. Ale možná nejdříve teda pokácíme nějaký ten strom. Tak, skoč mi do inventáře, prosím. Nesmíme zapomenout to zasadit, protože jestli se zase odběvím v situaci, kdy mi těsně před Blood Moonem chybí nějaký dřevo, no tak se z toho picnu. Já jsem do toho fláknul? Ne, dobrý, už jsem se lekl, jsem to rozbil. Tak, zahrádka je trošku rozšířená, ale to jste si asi všimli. Klidně dropnu, my to máme tolik v truhle, že je to jedno. Tohle si to vypijeme. Tak, a teďka teda poul. Potřebujeme, tak, kolik jich? 6 asi? Asi 6 zhruba, uděláme radši 8 pro jistotu. Teď jdeme položit tohle místo těch žebříků, protože žebříky sice jsou něco, co ty zombíci jako v pohodě zvládají používat. Neřekl jsem žebříci náhodou, neřekl jsem to v životným, nevím, ale s chodybou vypadá líp, aspoň nějaká změna. Tak, takhle, jak tady tyjo, no jako určitě si budeme muset vzít ty bloky na výpomoc. Jak, jo, takhle, tak to bude pohoda úplná. Tak, a víte, co mě zajímalo, když tohle seberu, jestli tohle spadne. Ne, spadne, naštěstí se to o sebe opírá, i přesto jsou ty bloky diagonálně. Dobrý. Tak, to se nám hodí v každém případě. Maličko to tady vystužím. Aspoň tím dřevem, oni to tady ničit stejně nebudou, ty zombíci, dost pravděpodobně. Když tak to jako můžeme udělat ironem. Ale víte co, já jsem to dělal z toho základního dřeva, protože tohle to se když tak mělo zničit, kdyby na nás ty zombíci šli. Teď už tady máme takovouhle budku pojistnou. Pojistná budka. Jo, pojištění na budky. Úžasný. A tak jako možná ptáci nějaký, že by se mohli jako pojistit, kdyby jen třeba nevyplavila příroda nebo tak, ale o tom nebudem teďka teoretizovat. Tady teda musí být pořád truhla, takže čestá. Toto jako prostě přes to vlak nejede, to si musíme udělat. Jo, a tady už vlastně nic jiného potřeba není, takže tohleto se potom může skrepnout, jasně tohleto ještě budeme potřebovat. Možná to tam zrovna od spodu půjdu dát, můžu tady někde dropnout, jasně, že můžu. Já tady mám takových možností a už to tady mám tak naučený. Jo, tady jsou ty spajky zbytečně a tady je musíme přidat. Novida. Ještě, že už nějaký mám vykraftěný. Tak. Dobrý. A tady bych teoreticky taky mohl přidat, ale ty dva spíš dáme do té česty, až bude teda vykraftěná. Tak něco tady? Asi ne, to se fakticky skrepne, ale vezmeme ty spajky a jdem to tam položit. Tady to je důležitý, připomínám to, co jsme říkali v minulém Blood Moonu. Zbytečně se nesnažte tady těch spajků dát moc, protože když jich dáte moc, tak ty zombíci se vám tady na to vykašlou a nebudou to obcházet, nebudou znova nahoru, nezlomějí si, já nevím, nohy nebo neublížej si tím, že spadnou dolů, ale prostě vám začnou ničit tohleto, protože se nemají šanci dostat ven, že jo, z těch spajků. Takže necháme takhle prostor, možná to tady i zvýšíme nějak ten strop.
Jo, a tady můžeme dát o ty dva spajky navíc klidně, protože oni z toho seběhnou dolů až sem, celý to oběhnou a bude to zase krásný. No pro ně asi teda ne, ale pro nás určitě jo. Dobrý, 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 dobrý. Už to mi chybí blok. Jak se to stalo zase? Nevím. Tady máme něco. Tady by to chtělo líp asi zablokovat, co? Možná jo, ty jo. Možná časem ano. Můžeme sem přidat někde spajky ještě? Sem? Jo, proč ne? Proč ne třeba sem a sem? No, hnedka je to tady hezčí. Jo, a taky mám cestu únikovou ven, nevím, jestli jsem vám ji ukázal, takže máme to teďka docela dobře promyšlený. Tohle možná zacpu čistě jen z toho důvodu, že ti zombíci občas chodí vnitřkem budov a to se nám stalo vlastně i na minulém Blood Moonu, že šli tady takhle spodem a oni by klidně mohli vylíst nahoru a dropnout to sem, což by taky pro ně bylo ulehčení oproti překonávání tyhle ty hromady spajků, že jo. Takže tak. Přidáme sem ještě minimálně tento, ne ty kapesníčky. Jako používáte značku kapesničku? Anketa s citrónem. Tak. A ještě by to chtělo, ježmarja, já to tam ale nepoložím. Já jsem docela pakosaurus na tohleto. Aby to chtělo, jo. Oh, jo, ono by to chtělo ty pomocné bloky na to využívat. Dobře, já si myslím, dámy a pánové, že pro dnešek by to nějak tak stačilo, ale ještě nekončíme úplně a zcela. Úplně a zcela ne, ještě zkusíme tohleto trošku, no ne opevnit, já si na to spíš připravím materiály a připravím to za kamerou. Všechno, možná je to i opevním, protože to umíte, to znáte, ne, jste jedničky moje. A tak bychom třeba mohli minimálně na streamu, většinou se mnou souhlasíte, takže píšete jedničky v chatu. Chtěl jsem říct, že dáme ještě vycraftit nějaký další spajky určitě. A chci vám poděkovat za to, že tuhletu sérii tak podporujete, protože jako já bych přežil, kdyby to mělo ještě méně zhlédnutí, určitě v pohodě, ale zase nerad bych, jak to říct, nerad bych to potom končil zbytečně a kdyby mi někdo cpal třeba, že radši chce víc Dealer's Life nebo radši chce víc GTAčka, já se snažím stíhat všechno, poslední dobou vycházejí i třeba dvě videa denně, některé dny v týdnu, takže průměr je docela dobrý, ale jako tohle mi nechte, tohle je moje zábavička a dejte vždycky ten palec nahoru, zazdílejte to třeba. Třeba můžete sdílet nějakou konkrétní část, jako s tím hatch výtahem, nebo když jsme stavili a vysvětloval jsem třeba tu umělou inteligenci těch zombíků a tak. To stačí kousek, ale vážně to pomůže té sérii. Představte si, že dokonce jenom 8% lidí, co se kouká na videa, tak má zvoneček, takže jestli se chcete přidat, dejte si zvoneček. Jestli chcete, tak poslední trička, opravdu poslední trička našeho merče jsou dostupná teďka na webu mekcitron.cz, takže mrkněte a potom až někdy budou nová, třeba v době youtuberingu nebo tak. Nevím, už to dneska nějak moc natahu. Já si myslím, že by to stačilo. Děkuji vám za sledování a uvidíme se zase, doufám, u dalšího dílu. Mějte se. Čau, čau.